Na českých školách přibývá případů šikany mezi dětmi. Nejčastěji se odehrává ve škole, v zájmových kroužcích, ale i venku, nebo stále častěji v kyberprostoru. Hlavní město Praha danou situaci rozhodně nepodceňuje a tak se chce více zaměřit na prevenci ve školách, která má šikaně předcházet. Byla schválena dotace téměř 21 milionů korun, která je určená na vzdělávání pedagogických a dalších pracovníků. Škála rizikového chování, kterému mohou být žáci a studenti vystaveni, je velmi široká. Vedle jí zmíněných jde o další projevy agrese, užívání návykových látek, poruchy příjmu potravy, záškoláctví a další typy rizikového chování u žáků a studentů. Když to shrnu, cílem je pomocí prevence zvýšit bezpečné prostředí na školách a dbát o duševní zdraví všech, kteří se tam vyskytují. Kromě škol jsou žadateli o dotace školská zařízení pro výkon ústavní výchovy nebo ochranné výchovy a školská zařízení pro preventivně výchovnou péči se sídlem v Praze, dále nadace, spolky, ústavy a veřejně prospěšné společnosti, které působí v pražských školách a školských zařízení. U dětí a dospívajících se přitom dlouhodobě zhoršuje duševní zdraví. Podle posledního šetření Centra primární prevence a magistrátu vykazuje 29% žáků druhého stupně a středních škol v Praze příznaky vysoké nebo střední míry ústavy. Smutnou zprávou je i to, že například u dětí ve věku 15 až 19 let je třetí hlavní příčinou úmrtí sebevražda. Ondřej Švec, Televize Praha.